Duben už tradičně patří v mošovické autobuce Hyundai bezpečnosti. I letos je připravena pro zaměstnance řada aktivit. Z plánovaných aktivit bych rád připomenul například oblíbené společné kontroly výrobních pracovišť společně s group leadery, kde každý ze zaměstnanců může aktivně přinést svůj podnět na zlepšení bezpečnosti práce na jeho nebo příbuzném pracovišti. Během namátkových kontrol pracovišť na všech výrobních směnách si budeme všímat příkladného a bezpečného chování a dobré příklady oceníme přímo na místě drobným dárkem. Zaměstnanci se můžou těšit také na soutěžní kvízy o hodnotné ceny, včetně auta na víkend, nebo na zážitkové školení pomocí virtuální reality. Další aktivitou bude výběr nového ocenění za takzvanou bezúrazovost, kde každý ze zaměstnanců bude mít možnost ve formě ankety zvolit případný nový druh nového ocenění. Také sledujeme nové trendy, takže bychom chtěli v závěru dubna vyzkoušet novinku pro snížení ergonomické zátěže zaměstnanců, takzvané exoskeletony. Testovat se budou tři typy pomůcek pro eliminaci zátěže zad, zvednutých rukou a zátěže paže a předloktí. Aktivity k měsíci bezpečnosti budou probíhat po celý duben. Cílem této akce je snížení počtu pracovních úrazů a možností nějakých nenadálých mimořádných událostí. Zároveň bychom chtěli dosáhnout toho, aby se zaměstnanci zamysleli nad oblastí bezpečnosti práce a zároveň, aby jsme povýšili povědomí o této oblasti.